Dělej, že dostáváš, ne moc, já to tam máš. Dostali. Dostal. Od tebe? Jo. Ode mě, vole, on umřel na granát? Lol. Druhý to ještě. Měl 8, kámo. Aha. Vůbec žiješ? Nevím. No žiju. Ty vole. Jsi to byl dalšího? Tak ne. Jsou pětky nebo dvojky? Čtyřky. Tak to pak jo. Vy jsi měl pásku? Nevím.